Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. Dneska jsme v novém snapshotu a to z jednoduchého důvodu, protože potřebuji jednu funkci pro věc, kterou se vám teďka snažím, nebo budu snažit ukázat. Tak, a protože nový snapshoty trošku blbnou s rámečkama, tak jsem v novém světě, abych si tam ten svůj starý testovací svět nějak nepoškodil. Tak proto. A co budeme dneska stavět? No dneska si ukážeme návod na takovou další designovou věc, která je teďko, řekl bych, mnohem promakanější díky novému snapshotu. A záměrně to takhle zamlouvám, abyste do poslední chvíle nevěděli, o co jde. Ale, tak mě napadá, můžu vám to vlastně ukázat. Je to stolní počítač. Tak. A my si ho teďko postavíme. Takže, začneme takhle, ale tady bohužel, chtěl jsem udělat takhle stůl pěkně, a tak dále, ale tady bohužel tu ten první blok vpravo, tenhle ten, tak musí být takhle plný, protože, a to se dozvíte za chvilku, protože tam budeme dávat čudlik. A když vezmete takhle nějaký, tady pojď, tak třeba takhle, kdybych to udělal takhle a chtěl na to dát ten čudlik, tak to prostě nejde, nevím proč. Ale prostě to nejde. Tak, teď si uděláme ten monitor, který jednoduše takhle. A před to dáme pressure plate. Já preferuji takhle bílej, protože to vypadá víc jako klávesnice. Tady na to si můžeme dát nějaký obrázek. Mně se tam líbí například třeba tenhle. A sem si můžeme dát tohleto. Což může být buď joystick, nebo mikrofon, a nebo lampička, kdybyste to dali třeba tamhle dozadu. No a ještě nám tu chybí jedna věc, a to je ten onen stolní počítač. Já jsem ho tady naznačil takhle. Chtěl jsem použít dispenser, ale nevypadalo to nějak zvlášť dobře. Takže jsem to radši udělal takhle. No a jak vidíte, tak nový snapshot je trošku poruchovej, takže se nám z našeho počítače a monitoru trošku kouří, ale co se dá dělat? Už je to přeci jenom starší model, že ano? Dneska už se dělají plazmy. Tak, no, to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten nápad nebo návod líbil. A těšte se na další a mějte se pěkně a ahoj. A jako obvykle, tak si projdeme další přírůstky do naší armády. Minule jsme skončili tady. Já se trošku svezu dolů. Tak. A zase budu pomalu projíždět. Opravdu velká spousta moc zajímavých hlav. Takový hezky barevný nám přibyly. Hezky propracovaný. Kolikrát mám ještě říkat, že máte moc hezký hlavy. A je to pravda. Tak. No a to bude pro dnešek už opravdu, ale opravdu všechno. Tak se mějte pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken, I want a free-range chicken, I want a free-range